Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska tady máme 7. díl série Mezi řádky. Městská fantasy o síle příběhů, síle literatury, která je pro dospělí, píše ji Mike Carrick, od kterého jste mohli číst výborného Lucifera, a kreslí to Peter Gross, stejně jako ty předchozí díly. A já moc nevím, co vám tady mám k téhleté sérce říkat, protože už je to 7. díl, což znamená, že buď jste četli těch 6 předchozích, baví vás to, a pak vám můžu rovnou říct, že běžte si to koupit, je to furt dobrý, furt si to drží tu vysoce nastavenou laťku a je to jedna z nejoblíbenějších mých sérií, které tady vychází. A nebo to nečtete a pak si asi nepustíte video na 7, že jo. K ději jako velmi stručně, 6 skončila něčím velikým. Stala se tam jako fakt zásadní událost, která otřásla s ním světem, a teďka jako Carey zvolňuje tempo, hlavního hrdinu Tommyho Taylora dává tak trošku do pozadí a dává prostor jakoby vedlejším postavám, což je super, že třeba v těch předchozích dílech jsme několikrát slyšeli, třeba v nějakých reportážích nebo jako článcích, o tom, že existuje církev, která nám toho Tommyho Taylora považuje za jako by mesiáše, který přišel spasit svět. A právě kolem té církve se to všechno točí. Hlavní hrdinkou je policajtka, která zjišťuje, že jako zmizelo několik lidí a všechny byly nějak jako zapletený tady s touhletou církví nebo sektou, nebo co to vlastně je zač. A tak to jde vyšetřovat, pomáhají přitom další vedlejší postavičky z předchozích dílů, který si možná nebudete pamatovat, že se tam tak jako většinou myhly. A zase to se celý točí kolem těch tradičních jako Careyho myšlenek, jak jsou silný příběhy, co věříte příběh, jestli to může změnit realitu, odkazuje se to na ty události z předchozího dílu a moc vám tady k tomu právě nemůžu nic říct, protože bych spoiloval, že jo. Každopádně udržuje si to prostě furt tu vysokou úroveň, ale moc to ten hlavní děj nějak neposunuje. Je to takový jako trošku přešlapování na místě, něco vám to zase trošku jako poodhalí, ale je toho málo. Jo, stejně jako Lucifer měl hromadu povídek o vedlejších postav, tak tohle je něco podobného. Akorát furt se to drží těch jakoby hlavních témat. Není to žádná jako úplná odbočka, ale jako je to furt kroužení kolem té hlavní linie. Naprosto výborné je tady první příběh. A abych jako fakt spojoval co nejmín, tak vypráví o cestě superhrdiny a mluvícího zprostého zajíce, kteří jako putují krajinou, potkávají jiný literární postavy, který jako zběsile před něčím prchají a řeší, že se blíží nějaká jako velká vlna. A zase to reaguje na ty věci z toho minulého dílu a zase to prostě hrozně krásně posunuje ty charaktery, že jo, ten mluvící králík se pravidelně objevuje v téhleté sérii, ať už to bylo na začátku, kdy byl uvězněný ve světě pohádek z vrbiček, taková možná parafráze na Medvídka Pů, že jo, pak si ho můžete pamatovat z epické výpravy na schodišti, a pak jsem strašně zvědavý, jako kam Carey tuto dějovou linku jako sune a co z toho vyleze, protože ta je skvělá a ten králík je to vždycky ten děj hrozně jako osvěží. Kresba Petra Grosse je jako vždycky super, opět to má výtečný obálky. Celkově fakt jako doporučuju, pokud jste si pustili tohleto video a ještě jste nečetli žádný díl jako série Mezi řádky, fakt běžte tu jedničku zkusit. Je to inteligentní fantasy, který staví fakt jako na úžasných nápadech o příbězích, o literatuře, o čtení. Jako pokud vám je 14 a čtete námka, tak vás to bavit nebude. Ale pokud jste dospělý čtenář a chcete jako inteligentní zábavu, tak doporučuji všema 10, říkám za mě, tohle je jedna z nejoblíbenějších jako sérií, který tady česky vychází. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se koukali, budu rád, když dáte odběr, komentář, můžete mě podpořit na Patreonu a komiksu zdar.